prostě lidi jezdit na kole, tak ne, no prostě ne, ale mám to prostě vrozený, nebo já neumíš to řekl, možná jako dárek, který si ani moc nevážím. Když jste byla o spomínce, tak se tak vám zaleskly oči, jako vždycky, konec konců, tak budete souhlasit s tím, když tu další písničku... Takovým tím současným boomem všech těch krásných a na oko velmi tíhlých modelek, které se... In the United Kingdom, where I come from, in London, we can still improve very much the attention we give. Takže tam jsou v 13 do 15.